Plzni mají jeden klenot. Jdeme natáčet, máte tady místečko. Nesmíme chybět. Ty prslíky mají zdarma, prej. Kolik jste vyhrál peněz, pane? Po pauze jim musí dát čočku pořádnou. Tak dneska máme 27.2.50. kolo extraligy a jedeme se podívat do Plzně, kam zavítá Mladá Boleslav. Sezóna základní části se nám chýlí ke konci. V dnešním zápase už v podstatě úplně o nic moc tak nejde. Plzeň na 11. místě tabulky s 58 bodama. Má náskok, má jistý playoff. Přijede Boleslav, která ještě teoreticky by mohla zabojovat o playoff. Vary by museli teda všechno prohrát. A pojďte se tady podívat na tabulku, jak to vypadá. Vary teďkon samá prohra 55 bodů, Boleslav 48 bodů, ztrácejí 7, museli by téměř všechno vyhrát. Vary by dneska museli prohrát s Pardubicem a tak dále, což se asi stane. To znamená, teoretická šance pro Boleslav tam je. No a co my jsme vybrali do dnešního zápasu? Plzeň, jelikož už má jisto, tak dlouho jsme přemýšleli. V Plzni mají jeden klenot a ten klenot se jmenuje obránce Petr Zámorský, který má superovou formu, je pravidelným reprezentantem. Když se podíváme na tuhle sezonu, tak ze 49 zápasů má nazbíraných 39 bodů, tedy téměř bod na zápas. Koukali jsme na kanadský bod Petra Zámorského v dnešním zápase, jelikož Mladá Boleslav má nejhorší oslabení z celé extraligy. 1,88 kurz na kanadský bod Petra Zámorského. My to zkusíme za 1% banku nasázení a jedeme fandit do Plzně Petrovi Zámorskému, ať se ukáže v zápase a nějaký ten bod nám předvede. Tak jo, jedeme. Hodíme to na Plzeň. Čas klasicky akorát. 17.22, budeme mít 8 minut do hazování. A vidím tak na půl klobásy a cucnou si piva. Nevadí. A možná... Možná. Zbohu nějaký karty posraný, ne? Zkusíme to. Dobrý den, Rob Stark. Jdeme natáčet, máte tady místečko? No to nemáme. Tak jo, tak jako to musíte být nahlášený. A Rob Starka nemáte? Ne, ne. Tak jo. Nevolil si jenom náhodou. Nemluvím, že se kde já ten, tak ne. Tak to ale nabídnu vám místo, ale za 5 minut půl. No, to ještě skládnes. Ty prslíky máš zdarma, prej. No? Jo. Tak máme tady první gól v síti Plzně, využitá přesilová hra Mladý Boleslavy. Druhý nejlepší na přesilovou hru jsou Mladá Boleslav, teď to potvrdili, krásný gól. Nic platný nebylo ani posunutí branky a uvidíme, jak se zápas bude vyvíjet dál. My potřebujeme nějaký góly od Plzně. Ty vole. Tak máme za sebou 12 minut utkání. Zatím překvapivě ostrý tempo, jde vidět, že na Boleslavi, že by ještě chtěli zabojovat o playoff a vidíme hodně rychlej hokej. Takže rozhodně zlepšení oproti minulýmu zápasu se Spartou, na kterém jsme byli. Tak jo, čekáme na nějaký góly Plzně a hra pokračuje, jdeme na to. Máme tady druhý gól Boleslavy, Boleslav je zatím rychlejší, zatím Plzeň nestíhá, zase krásná křížová přihrávka, všechno rychlý a máme tady 2-0, velice pěkný, jedeme dál. Tak jsme v Plzeň a jdeme na klobásový test teda. A pivo. Hrmej gambrinu. Taky 88%. 900%. Dobrá, ty vole.
Tak zdravím, co si myslíte o dnešním zápase, jak to vidíte? Zdravím. Myslím si, že vyrovnají, protože ten začátek první třetiny byl strašný. Myslím si, že o pauze jim musí dát čočku pořádnou. A jak to vidíte v playoff šance? Dostanou se někam daleko? Já si myslím, že když schytají Litvínov nebo Budějovice, tak se dostanou klidněji do začátku playoff. Tak uvidíme, budeme držet palce. Díky za rozhovor. Já taky díky. Máme tady snížení na 2-1, veselová hra, proměněna, konečně trošku energie, tak uvidíme, jak to půjde dál. Máme srovnáno na 2-2. Super. A neměla brikule pořádný. Tak zdravím, co si myslíš o dnešním zápase, jak se ti to líbí zatím? Zdravím, no, zatím se mi to moc nelíbí, no, první dva třetina dost jako hrozný, čekali jsme úplně jiný výsledek. A tak první třetina byla spíš pro Boleslav, teďka Plzeň docela zabrala, ne? Ale jsou tam chyby. Je tam hodně chyb, ale doufáme, že se to ještě se poštěstí a že pojedeme jako vítězové. Tak uvidíme, Plzeň už má playoff jistý, je to za dveřma, tak budeme držet palce, ať se dostanou co nejdál teda. A díky za rozhovor. Díky. Tak zdravím slečně, jak se vám líbí dnešní zápas? Tak zdravím, dneska se nám docela líbí, kluci se snaží, ale mohlo by to být lepší. Komu fandíte, Plzni klasicky? Samozřejmě, to je samozřejmě. A chodíte pravidelně na každý zápas? Samozřejmě, nesmíme chybět. Jaký dáváte šance na playoff? Myslíte, že se někam kluci dostanou? Upřímně moc ne, ale sice jim držím palce, ale Nebudeme předvídat. Děkujeme za rozhovor, užijte si zápas tak, ještě. Tak máme tady třetí třetinu, stav 2-2, Plzeňáci věří v to, že to otočí ještě. Musím říct, že jsou lepší teď v zápase, nějaký body by se jim ještě hodili pro lepší pozici playoff, ale Boleslav ještě taky hraje o playoff, uvidíme. Ta hra se zrychlila, Boleslav začíná dělat chyby, zápas pěkný, hezká atmosféra, tak se na to pojďme podívat dál. Další chyba v obraně a je z toho 3-2 pro Boleslav. Uvidíme, šancí hromada, Plzeň to tlačí. Zasloužilo bys to revízu, ještě čekáme nějaký naše hráče. Jinak dneska můžeme na ledě vidět i 16-letýho hráče s devítkou Beláka. Je to nejmladší hráč Extraligy. Musím říct, že docela rychlost, docela se prosazuje a něco z něho bude vědět. No tak máme tady další gól na 4-2, Petr z toho má asi radost, ten si tady vsadil ještě na Boleslav, ale my potřebujeme ještě nějaký body plzeňských hráčů, tak jo, jdeme sledovat dál zápas. Tak náš tip je hotovej, Petr Zámorský, kanadský bod, krásný gól, skoro od modrý, čeká nás posledních 5 minut zápasu, uvidíme, jestli dokáže ještě Plzeň vyrovnat a zdramatizovat zápas, poslat do prodloužení. Viděli jsme šílený gól Dallasu Stars mladý Boleslavy.
do prázdní branky Winnipegu Plzně. Škoda. Tady kamarád má radost z Boleslavy, ten má v sezonu na Boleslav. Směje se vítězně. Kolik jste vyhrál peněz, pane? Kolik jste vyhrál, pane? Ten má radost, ale my máme taky splněný kanadský bory. Tak dobrý. Tak zápas máme za sebou, 5-3 výhra Mladý Boleslavy. Nevěděli jsme, co úplně čekat od tady toho zápasu. Líp začala Mladá Boleslav, Plzeň srovnávala na 2-2 v druhé třetině, ale pak nastalo spousta chyb, který Mladá Boleslav potrestala a zaslouženě vyhrála zápas. Mladý Boleslavy se ty body hodějí, ještě může zabojovat o playoff. A to už je dneska všechno z dnešního zápasu. Tak zdravíme z Plzně, dneska to bylo super, krásný výhry a těšíme se na vás příště. Thank you.